Středozemní moře, ty budeš jak doma. Úplně. To jsem si měl vzít toho tropáče teda. Ne, nemá kvalifikaci. Tak já nemám na nic kvalifikaci. Ty nemáš žádnou? Ne. Hele, tak počkej, tak já teda jdu, no. Jak jsou tady samý BFK, to nevěděl. Jo, máš erekci? Ale tak na mě počkej hlavně. Na pomocí s erekcí a Thunder. Vzhled plus 190 XP, tak se mi to líbí. Jestli to takhle bude i s každým přistáním nebo s každým pohybem, tak to bude super. Zapomeň, cítneš stejně takže... Počkej na mě, ty vole. Letím na 110%, ty vole, a... No, ten už to vzdál. Kam letíme, nějak moc daleko. Budu asi opravdu jiný míry, že jo, ne? Velikost to střelu a tak. Možná ano. Tady na tebe jen tak z prdele střílet nebudu, ale... To je každá kouka. Můžeš na mě počkat, ty vole? Nějaká malá holka. Tohle už vidím nějaký věci. Tohle nějaký ty... No já bych si představil, kdyby to byla normální hra. Historicky si to rozhodně zkoušet nebudu. Tak nehoda se mi dostane. Nehoda. A víc kopně na tu trať je malinkatá. Jo, to přistávací? Tam někdo přistává. A mám nedohled Spitfire pode mnou. Jo, točit. Bude mít určitě ale někoho za sebou, jo? Nikoho jiného na mapě nevidí, že on se bude nějaký klintní stůl. Nazdar. Ten si nezahraje. Já už vidím, jak na něj vystřílím všechnu munici a půjdu si lehnout, co se na to vole. Tady to není to zaměřování, víš to? Cože, není? Ne, to je historická. Tak to je pěkně na hovno, ale jak mám trefit, ty vole? Zásah. To tak. Hele počkej, on zkouší lopping. Ale on to dal. Chci venku pršit. Si bude krásně spát. Já ho nevidím. Koukni na radar. Jo. No ono už je tady toho trošku víc, vole. Já ho zničil, kešpy. René. Ty vole, ty jsi takový hajzl, kolik jsi o to dostal? Dostal jsem 1400 XP a nevím kolik. Cože? 1400? No tak to jdi do prdele. Být tebou tak bych vzal trošku výšku, jo? Ne. No tak si jde pohled. Musím tě přestat plakat. No a hlavně mi pomož, jo? iPhone 2. Jo, oni jsou dobrý, ty vole, oni mají asi nějakých 31 kulometů. Navíc jsou rychlí. Můžeš mi pomoct? Jo, snažím se, tady to není. Už mám kriticky poškozený letoun, ty vole, ještě jsem se ani nevystřelil. Ty debile! Oli? No. Pomož mi! Alín, vždycky zásah. No, to je super, ale to mi nepomůže. Co říká příručka, že musíš udělat lopping? Ty král. Ty zásah zase? Ale mě se střelil. Tady se střelil, jo?
Jo. Já se Protože vlastně tam někde hodíš péro a nepomáháš mu vůbec. zničení letounu pro mě, 3200. Mě tady po mě pálí. Čurák mě zabil, jeden nějaký, ale Beefhalter, to mi teda Jo, klasika. No jo. No tak ty vole. Řekni si. Tak to dopadlo jako ve skutečnosti. No, že já jsem hrdina. No to jo, teda vole. Vůbec mi nekryl záda, nechal si parťáka chcípnout, jo. Mám tady důkaz, má to nahrávku, šiši vidět. No jasně, to bych rád teda viděl.